Čau, vítám tě u nového videa a psal si mi, ať už konečně vytáhnu Skye nebo Evo ven. Byla zima, už je konečně teplo a já vím, že to zní divně, ale obě auta byly schované v hangáru, protože se Skyem se samozřejmě jezdit nedá. S Evem by se na sněhu dalo jezdit, ale já jsem se rozhodl, že ho celé zrenovuju a teď je mi s ním líto jezdit na sněhu. Takže dneska si vytáhnem jedno z aut, půjdeme se projet tímhle autem. Mega těším. Tak bylo to auto. Pojďme si ho zahřát a ukážu ti ještě jedno malé překvapení. Tak jo, myšačka jsme si zahřáli. Já úplně miluju ten zvuk toho auta, prostě jak se tak pěkně pobrblává. No a dneska to není jenom o tom, že se půjdu projet myšákem, ale je to o tom, že za mnou přijel i můj kámoš Padre a přijel s tohle kráskou. Čau, padre. Čau. Dostal zprávu, že nás čeká na benzíně jedno hodně velké překvapení. Takže dnešní projížďka bude stát sakra za to, protože ten, kdo s náma jede, tak ne asi ten, ale spíš to auto, které s náma jede, tak budeš hodně překvapený. Jedem. Moje premiéra zase, že? Moje premiéra. Okay. No každopádně už se blížíme na benzínku, na které nás čeká hodně zajímavé překvapení. Mám, že už tu je. Nevidím. Taky nevidím. Je tam. Hodím to vedle něho, nahodím roušku, půjdem se na to podívat. Z tohohle mám mega radost, hlavně si to koupil kámoš. No uvidíš sám, pojďme. Nebudem to dál protahovat, protože já jsem mega rád, že se tady v okolí objevilo právě tohle auto.
All you gotta do is put your mind to it. Tak jo, dali jsme si krátkou pauzu, protože máme za sebou docela dlouhou cestu. No a nejenom mě, ale určitě i tebe zajímá, co je v téhle třice. Padre, řekni nám k tomu něco. Čau, já jsem Padre. A jedná se o E30 Cabrio z roku 92 vlastně. Je to ve výbavě Shadowline. O, světla máme Black Heli se stěračema. Potom někam ho nejvíc fascinují ty stěrače, to je úplně husté. Já jsem to snad na žádné třice neviděl takhle. Ale ono se to jako normálně dělalo? Dělalo se to normálně, ale záleželo to na zákazníkovi, pokud je tam chtěl nebo nechtěl. Jasné. Většinou se dávali na M3 Huste? Nebo na ty Cabria. Huste? Musím podotknout, že jsou funkční, 90% je nefunkčních, ale mi se je podařilo zprovoznit. Huste. Takže všechno funguje, to intenzivní čištění, jak má. Dále E30 prošla celkovou renovaci asi 4 roky zpátky. Nebyla nějak ve špatném stavu, chtělo tam jenom opravit práh jeden, ale už zrovna se to dalo do komplet celou laku, původní barva Schwarz Diamant Metallic. Dobulo se to na 16-palcové kola dvou rozměru BBS RS. Chtěl jsem zachovat co nejvíc tu původnost. Co tam není originální, je stavitelný podvozek. A ten standard jaký? Stlumiče by tam měly být od Kony. Aha. A pružiny přesně už nevím, nedokážu říct. To jsi tam nedával ty, nebo dával jsi tam ty tlumiče? Ne, už tam byly. Už tam byly. Mm-hmm. Už tam byly. A to skupoval tady v Česku, nebo jsi to kupoval někde jinde? Koupil jsem to tady v Česku, díval jsem se hodně aj v zahraničí, ale prostě všechno to bylo takové pojeté. Jasné. A chabý stav. Jasné. Takže mě hrozně fascinují těch tříc, jak kdysi se to dávalo za krabičku cigaret, a teďka, když to máš, tak je to úplně modla. A ještě hlavně v tvojem stavu, to je úplně šílené. Přesně tak. Před 10 lety to nikdo pomalu nechtěl, no. Dávalo se to skoro zadarmo, ať se toho člověk zbaví, a teďka to šlo do extrémně, ceny. To šlo úplně do extrému to šlo. Kolik odhaduješ zhruba cenu tady to svou kamra? Tak já bych, kdyby to prodával, tak bych za něho chtěl tak 300 tisíc minimálně, mm-hmm. Protože je to fakt všechno udělané podle techničáku, všechno sedí z výpisu z Německa, jak motor, tak číslo kary, hodně těch aut bylo bastlených, že jasné. Se přepisovaly techničáky z touringu, přeráželi čísla. A prostě toto je originál, jak má být. No, to nám řekni, jaký tam je motor? Tím teďka možná hodně lidí zklamu. Je tam řadový čtyřválec, 1.8, M40, 83 kW. Já si myslím, že to úplně bohatě stačí. Na to, na co je to kabro dělané, si myslím, že to úplně bohatě stačí. To není o tom, že do toho sydneš a sypeš, víš jak. To je prostě na svezení, pohodička, kruzy, takže... Přesně tak. Šestiválec jsem ani nevyhledával, protože kabrio je na pohodu, není to na závodění. Tak. Není to kupečko, takže ta 2,5 tam není třeba, ani ten 2 litr prostě. Ta 1,8 to bohatě táhne a stačí to pro ten výkon toho kabria. Já si myslím, že úplně. No pojďme se pát na interiér trošičku, protože ty ho máš mega zachovalý. Interiér je v původním stavu, kůže se pravidelně ošetřuje, aby nedošlo k dalšímu praskání. A jak říkáš, je tam akorát neoriginál rádio. Aha. A tady se dál dolů ampermetr, ať ví vlastně, jak auto dobíjí a jestli všechno funguje. Jasné. Má to originál Vincho, co se tu dával od BMW oddělat, takže se z toho stává v pohodě čtyřmístné auto. Super. Pro 4 lidi. A je tam místo vzadu, je to takové, jak u klasického podle mě Cabria, ne? Je to takové hodně stisněné. Přesně tak, je to takové stisněnější, ale dá se jezdit v pohodě ve čtyřech, což já nepropaduju. A tak Cabrio je o tom, že kámo sedneš, vemeš svoji holku a když se projede, ne? Že tam jede banda kámošů v tom. Přesně. Narazníky jsou původní, klasické, je to plasták vlastně. Hodně těch kabrí se dělalo, byl už to takové smíšené, že někdy byl předek plasťácky, zadek chromácky, ale toto je kompletní plasták vlastně. Je tu daný komplet, originál z BMW, nerezový výfuk od svodu až vlastně po konec. A není to nějak laděné, je to zachované, ať to má prostě ten původní ráz a žádné lišky z výfuku a podobné věci to nedělá. Tak o tom to Cabrio není, no přesně, to je úplně na pohodu svezení. Možná bychom mohli někdy natočit i nějaký night cruise, co na to říkáš? Jasné, můžem určitě. Dobře, tak jsme domluveni. Padre, nastartoval bys ho, ukázal bys nám zvuk ještě? Samozřejmě. OK, tak pojďme. Padre, díky moc, že jsi nám ukázal tvoji třícu. Není je tak. To nádherný kousek, kámo, moc se mi líbí.
Já jsem hrozně rád, že Padre jezdí s touhle kráskou i k nám na garáž, takže možná, když bude nějaká akce na garáži, tak tam tuhle parádní třicu uvidíš. No a co je hodně podstatné, pořád tady máme tyhle dva žluťáky a my jsme se rozhodli, že v dnešním videu neukážem toho druhého žluťáka, nepopíšem ti ho, neřeknem ti o něm nic víc, protože pokud chceš, aby jsme natočili o těchto dvou autech solo video, kde jezdíme a popíšem tenhle velmi zajímavý kousek Eva a popíšem si samozřejmě i moje, zajezdíme si, možná s tím zkusíme nějaké šílenosti, tak dej like k tomuhle videu a my se domluvíme s majitelem a natočíme s tím něco šíleného. Mega pěkné tu třicu, mega. Každopádně, tohle je pro dnešní video úplně všecko. Díky moc, že se zdíval až do konce. Jak jsem říkal, pokud chceš, aby se natočili o obou žluťákách nějaké parádní video, dávej like k tomuhle videu. No a my jedem domů, takže mějte se hezky. Zatím čau.